Můj barber řekl, seš ve fázi pozdního sběru, kámo. Co kurva? Všechny dobrý holky jsou vybraný v mém věku, anebo jsou, mají děti už, rozvedený a tak. Teď jsem četla komentář na Facebooku. Chodit po 30 na rande je jako prolejzat smetiště a hledat to nejméně rozbitý kolo. Já jsem si na 100% jistý, že HiZ normální mi přeje všema 10, ať už si najdu holku. A vy všichni mi to přejete, ať už si najdu holku, ať už kurva držím hubu, vole, a neřeším furt ženský. Yeah, that's pretty true. Tohle je fakt stress test clash pro Katku. Já to taky vidím, chudák kačka hrát s opatem a babesem být ona, tak dám Instagram. Ale vlastně jediné, co záleží, je, jak moc to babes posere, opravdě. To je jediné, co to jako... Kámo, zajebalo ti. Vy si tam užívejte na topu, na midu, kači jdem na to. Zkuste, aby vám to šlo líp než v solo queue, prosím vás, protože to je tak. Můžu jít na top? No pojď. Jdu. Jdeš třeba do prdele, ale no nic. Ok, jdu tam. Ghost, okamžitě, pojď. No, ale, no tak ten je hotovej. Nemůže nic. Tak to je pěkný, hej, to je Kempli, ten Galio, co ti jebe. Teď mi rádio moje vroc. Nejde. Ale ještě víš o tom, že babe začal chodit do fitka? Ne. Dobrý, teď že? Teď už jo. Jak to? Ne, už nechce být tlustý prase? Ej, Aleši, ty vole, jako, zase odsaď, ty vole, ty. Brejlou na jeden starý, vole. Na botu. Ne. Já jsem dead asi. Okay. Utíkej. Jo, na botu. A nemá flash na mi. Jo. Yeah. Do Afriky. Hulto, nice. Na botu zas, nebo? Jo, yeah. Ne, na midu. Ok. Ježiši Maria. Nemá manu. Moje chyba. Pěkně. Yeah. Můžeme jít hnedka? Jo. Já to rozbíhám jak Usain Bolt. Na mu R-ko je, píči. Nabídni si. Dík. Ty jsi to přežil, Danko? Jo. Jak? Ty jsi dal invis? A utek nějak, nebo jak? Já ten, to čem pomoc neznám ještě. Nevím, ale ještě se nějak ty neumíme interagovat s ženou. Tak jo, jdeme to rozjet. Aleši, ty jsi normálně bůh. Tak ne. Je nezastavitelný. Ano. Pěkně. Máš si stáň toho, Galia, pojď to k nám. Ta svině. Kubo, ty žeš mají crazy. Já jsem si všemoval. Počkej, my tady jsme? Jdeme, pojď, zahoď ho. Tankuju. Devejvka. Pozor. Až dáš kill, začni ne. Brutálně štěkat, ona se přidá. Co? Tady je to iShow speed, nebo co? To funguje, když jsi slavnej. No, ale to stáhneme se radši do prdele. Ale! Já jsem to tady rozběh. Já jsem čerstvý, to tady cítím. Aha. No, tak! Díky, Aleši! To zvládá. Nice! No jo. Safe? To neznám. To slovo. Tak já mám hroznou chuť to divenout, jako. Aleši! Počkej, safe, já nemyslím, jako ten předvěděk asi schovávají peníze. No nic. Teď mě normálně orosilo. Ona Aleš 10 je na to, jenom je osvětlována. Takže jedí. Je to možný Aleši, jak tě tak ptáš, kurva? Nevím. To je zálo, ty bodinka. Pomož mi. Moc asi ne, hej. Pomož mi. Babe si to, se tam nenecháš kapavku, ne? Ty ne, vole. Pojď za mnou, já ti pomůžu. Nice. OK. Pome. Tak to ne. Jsem tu. Jsem tady, nebojte. Tu jsem. Jsem Aurinka a vidím duchy. Vidíš duchy? Jo, podle loru, ano. Podle loru jsem autista a vidím duchy. To sedí. Já flanku. No, jeden. Já mám napad, ultra. Crazy ultimate. Minus. No, nemám nic. Ale je to na vás? Jsem to vyflankoval. Ale jsi dělal flank? Holy shit, babes. Pojď, běž! Jsem tady s tebou! Pozor, mě ne!
Ježiš. Rotum. Tak. Kámo, co... Ty piče, mě je zle z mýho chatu, oni furt... Hej, ne, já to nemůžu říct. Co myslíš, Aleš furt... už není šaj? Ne, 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 oni furt ať zaštěkám, vole, ať jsem speed, ne, prostě, vole, štěkej, štěkej, štěkej. Co vám jebe, vole? Běžím, Dango, běžím. Ty vole, to je, ještě to potáháme. Já běžím taky. Běžíme. Duchové. Slovnul jsem ho. Nice. Pěkně. To doma, ne? Můžeme jdem doběhnout. Máme oba. Běžím. Já, pokaď se. Zachraním tě, nezachráním tě, pomstím tě. Dobrý. Jsem dát barona a jednou to? Mohli bysme. Hej borci, co s tím máte s tím štěkáním? Vy jste viděli iShow Speed a okamžitě každý váš content creator, který ho sleduje, tak musí štěkat, nebo co je? Co tam děláte, Mime? Normálně finishujem, ne? Dobře si? Kačo! Damage je actually extrémně vysoký. Ne! Upsi. A do prdele! Pojď. Kaj tu. Pěkně. Jenom bacha na Joneho, až zaultí. Pičo. Aha, au. Skáču. On dostal ten, on dostal stakáčky, smíjaj. Pojď. Já prostě nedokážu nice. Neumřít. Najso, 25 staků. Dane, enduj more. Dobrá práce. Pěkně. Kdo neštěká, není Čech, ty vole. Jdeme na to ještě, jdeme ještě do seba. Ty pičo, tak Aurora, kamaráde. Jdu o piče, královna. No nic. Vrbo, jo. Vrátím se tak za 5 minut. Ahoj. Takhle se Alda normálně nesnaží. No to si píš, že snažím. Jenom mi to nekazí tým. A chlapi, musím teda říct, že Aurora je skvělá, ty blázne. A mě Aurora má jakoby extrémně velký, jak se tomu říká, když jakoby můžeš ji jakoby hodně vyskillovat. Skill scaling? Nebo se chytlo? Viděl Freecount, to hrál v tom, nebo ten Champion Spotlight, tak to dávalo damage. Na ní kouká jak na obrázek, co se zase dělá, Aleši, ty vole. Co? Nic nedělám. Mně stačí jenom číst tvůj chat a vím, co se děje, ty vole, vím celý dění. Tak kapučínko, na kolik let vypadá Aleš? Teďka s tím novým účesem. Čekaj, já se podívám. Wow, já se budu červenat. Aleš, teď, dej mluving, Aleši. Jazyk nahoru. Dělej kurva, musí vidět tvé... Full screen kamera. Než 30, jako to jo. Mluving, vole. Hej, Aleš, ty jsi byl dneska u kreříka a nemáš tam žádnou změnu, kámo. No jo, no, jenom je to kratší. Tak to je uholek, kámo, what the fuck? A že to bych třeba jako zadarmo ten barber. Jo.